Teprve tady vedoucí branka, vstala se 15. minuta, prosadil se Giorgio Estefan. Krásný diagonální pas Šimona Stránského a Verva v 15. minutě využila přesilovku. Jenže Vítkovec ještě před odchodem do šaten dokázali srovnat krok, prosadil se Dominik Lakatoš. Nádherná rána ze zápěstí během přesilovky, čas 19.20 a Lakatošův osmý zásah sezóny, znamenal stav 1-1. Ještě trefa Vítkovické 31. pohledem kamery zpoza branky. Ostavané prožili vynikající vstup do druhé části hry, kdy se prosadil Petr Chlán. Znovu toho byl Dominik Lakatoš. Finovská brana si špatně rozebrala soupeře a Chlán druhý gol sezony otočil vývoj na stranu domácího celku. Verva ještě dokázala srovnat krok. Psala se 25. minuta, kdy Litvinov zhodnotil svou přesilovku. Byl toho Matuš Sukel a skorující Josh Wesley. Druhá trefa amerického beka v sezóně a stav 2-2. Jenže Vítkovec v dalším průběhu už diktovali tempo hry. Takto se prosadil v minutě 35. švédský forward Tobias Lindberg. Jeho druhá trefa sezóny znamenala stav 3-2. Ještě předtím, než hráči odešli do šaten, krásná souhra mezi Petrem Kriegerem a Petrem Müllerem. Americké duo se postaralo o čtvrtou trefu Vítkovic. Další americký akcent ve vítkovické sestavě, tentokrát to je obránce Willy Reskop. 41. minuta a Willy Reskop stejně jako v pátek skoruje a navyšuje tak stav na 5-2. A Litvinov ještě zápas trošičku zdramatizoval. 47. minuta. Patrik Dráhal se nenechal odstavit od kotouče a nakonec mezi betony krásně z backendu snížil na 3-5, ale to už byla skutečně labotí píseň litvinovské Vervy, tak tedy sečteno potvrženo suma sumárum Vítkovic Litvinov 5-3. S konstatováním se s vámi loučím a přeji vám příjemný zbytek nedělného večera u dalšího hokeje znovu někdy naslyšenou.